Krásný dobrý večer. Krásný večer všem. Jak se jmenujete? Jmenuji se Pepa Němeček, hraju s vaším tatínkem, s Petrem Jandou přímo. Hráli jsme i u něj doma přímo u Petra Jandy. Máme oficiální revival Petra Jandy. V tom Olympic revivalu, jaká je tam vaše role? Pianista a vokál. Pianista. Já jsem chtěla říct tati, ale vy chcete dělat solovou kariéru. Nemám žádnou vlastní muziku. Tak s čím jste přišel teďko? S olympickýma písničkama. Je to vaše životní šance. Snažte se. Dynamit, dynamit, udělá bum. Dynamit, dynamit, rozboří dům. Dynamit, kilomít, až půjdeš spát. Položit, zapálit, měl jsem tě rád. Pozdravit, odejít, včas uskočit. Dynamit, dynamit, a byl by klid. Byl by konec fajnovej, naší lásky pláhovej. Byl by konec sen začný, jen mi brečet nezačný. Byl by konec famózní, víc bych nebyl nervózní. Byl by konec nejkratší, naší lásky nejstačí. To je osmej ročník tohle. Někteří z vás se ani za tak dlouhou dobu nedokázali poučit. Přece teď je to blbost. Hrát něčí písničku úplně stejně a ještě ale ne stejně, ale bez té kapely, jenom to nechápu, jako asi to umíte nějak takhle to ťuky-ťuky, ale to ťuky-ťuky jako do hospody pro kamarády, když se grilluje prase, tak je to super. Ale my tady nemáme dneska večer bohužel grill. Ale ráda vás uvidím v té dřevěné boudě při sousedance někdy v létě. Hodně štěstí. Dovidění a děkujeme, pěkný večer. Nechápu, jako proč. To jsem nečekal. Víš, co jsem překvapená? No. Má ten copík. Jsem věděla, že je z Čech.